Přátelé, já tady mám nádherného kocůrka, chroustička, srdíčkového, náramného chlapečka, úžasného týpečka. Kocůrečka nádherného staršího, který do budoucna bude mít zrevidované zoubky, ale to je asi to poslední, co jsem vám chtěla dneska říct. Kocůrek přišel do útulku nemocný. On byl dobře živený, ale měl výrazné neurologické potíže. Přišel nemocný a společně s ním přišla Beruška. Babička Beruška. Mezitímco babička Beruška už je dvakrát oočkovaná, už je obyvatelkou pokoje Matyáška, tak kocourek Chroustíček srdíčkový je stále na hospitalizaci. A je to proto, protože on dokončil léčbu, vlastně výraznou léčbu zreaktivované formy toxoplasmózy, která mu ty neurologické potíže způsobovala. A je to kocoureček, který je, musím říct, úžasný, krásný, milovaný a potřebuje on, chlapeček, vlastně čas na to, aby se mu srovnal bobeček, protože on v průběhu vlastně té léčby měl průjem, kdyby se ten průjem nestabilizoval ani nějakou dobu po revizi zoubku, tak samozřejmě bychom posílali vzorek bobečku do diagnostické laboratoře. Měl tam toho víc, on přišel s nemocným ouškem, on přišel s nálezem v rámci sonografie v bříšku, měl tam žlučové cesty v nepořádku, ale to se stabilizovalo v rámci řešení vysokánského zánětu a bylo to velký, bylo to vážný s kocourkem. My doufáme, že on se dočká vlastně propustky z hospitalizace, potřebuje ještě stabilizaci opravdu chviličku času. A je to nesmírně úžasný kocourek, hodný. Je takový jako macek, byly kočičky dobře krmený, moc hodnou tetou krmičkou. A teta krmička vyhledala naši pomoc v momentě, kdy opravdu bylo nutné vlastně kocourka léčit, protože on padal. Já si myslím, že on úplně stabilně nebude, ale že takový ty největší neurologický potíže, kdy on šel tři kroky a plác, že za léčením té toxoplasmy, což je parazit, který napadá nervovou tkáň, tak za léčením té toxoplasmózy se to malinko může zlepšit. Kdyby se to neřešilo, neléčilo, může se to zhoršovat. Vzpomeňte na Kašpárka, který byl v našem útulku. Ten se vůbec nezvedl na přední ani na zadní tlapičky. Měl toxoplasmózu a jak se začal léčit, tak se začal zvedat. Bylo to velký. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.